dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Posledně jsem vás tady mohl potěšit, že jsme první ve výrobě a distribuci drog. Dneska mám pro vás další dobrou zprávu. Jsme skutečně světová špička ve výrobě a streamování pornografie. Větší výroba pornografie než v Praze je jenom v Kalifornii, ale Praha se drží v těsném závěsu a ta česká firma, kterou myslím vlastní Francouz, to je jedno, koupila teďko dokonce časopis Penthouse, který už po třetí krachuje, za 250 milionů korun Praha posílila a v pornografii jenom Budapešť nám malinko leze jaksi na paty, ale jsme hvězdy. Čili drogy a porno zatím jedničky. No a to je vlastně samá přidaná hodnota, to není montovna. Tak ty, co nadávají na montovny. Druhá věc, která mě trošku zaujala, teď jsem to četl, než jsem šel sem, nějaký pošťák falšoval, že doručuje peněžní poukázky a ukrad na poště 150 tisíc korun sobě do kapsy a oni ho odsoudili, zatím je to nepravomocný, ale dostal u soudu asi 12 nebo 14 měsíců nepodmíněně. A on se úplně vyděsil u toho soudu a řekl, to jako fakt půjdu do vězení. No tak to jsem z toho úplně vedle, protože říkal, že mu policajti říkali, že to bude podmínka. A když se zamyslíte nad tím, co je podmínka, podmínka znamená, že teprve budete možná zavřený, jestli ještě něco provedete. No tak on si spočítal, že za 150 tisíc se podmínka vyplatí. Dokonce u nás mají podmínku lidi, kteří ukradli daleko víc. Ale možná bychom měli začít ve škole vysvětlovat, co je to vězení, jak se chodí do vězení. Jak to vypadá ve vězení, bych už pomalu neříkal, protože teď jsem zahlíd pár záběrů z vězení a přestal jsem se taky bát. A pak jsem viděl titulek Internet do věznic, takže